Otroctví, část pátá, závěrečná. V předchozích cyklech, no v předchozích částech tohoto cyklu, jsem hovořil o vzniku, průběhu a dalších aspektech otroctví. Říkal jsem, že otroctví šlo s lidstvem ruku v ruce od samého počátku dějin lidstva. Jsou zdokladovány, ať už archeologickými nálezy, nebo písemnou formou, Dějiny otroctví již ve starověku, ale badatelé zároveň nevylučují, že otroctví lidé provozovali ještě před písmem a doložitelnými důkazy v pravěku. A stejně jako se otroctví rozvíjelo, objevily se již v dávnověku osobnosti, které jej odmítali a snažili se jej vymítit. Jako první, o čemž máme důkazy, se o zrušení otroctví pokusili již starověcí peršané v 6. století před naším letopočtem. Byla to říše Achajmenovská, podle prvního známého panovníka Perské říše. Jednalo se o indoevropské etnikum, které přišlo do oblasti pozdější Perzíny, jinak tež nazývané Pársy, v rámci velké migrace íránských etnik, k nímž patřili například i médové, o kterých se také příliš neví, ale kteří založili velkou říši ještě před Peršany a to již ve druhém tisíciletí před naším letopočtem. A ještě k tomu, kde někdejší Perzida, jinak tež Perzis, ležela. Byla to starověká země na jihozápadě dnešního Iránu a do současnosti je to území kultovního centra starých Peršanů. Jak jsem mi říkal, prvním doložitelným velkým panovníkem Peršanu byl a Chajmenés, zakladatel velké a silné Perské říše, která fakticky pohltila říši méřskou. Podle hliněných popsaných tabulek, které byly naleženy v súsách, je zřejmé, že peršané v tomto prostoru pobývali nejpozději od roku 685 před naším letopočtem, ale badatelé se zřejmě právem domnívají že tyto hliněné tabulky nebyly napsány a vypáleny okamžitě po příchodu peršanů na toto území, takže se zde zřejmě usadili mnohem dříve. A právě za krále Achajména byla peršany přijata věrouka z roastrizmu. Někdy se též nazývá Zaratuštrizmus. Jedná se o staroiránské dualistické náboženství. Jeho zakladatelem byl prorok Zarahuštra. Někteří historikové dokonce tvrdí, že Zoroastrismus bylo historicky první a tudíž nejstarší přijaté náboženství v dějinách lidstva. A právě Achajumenovská Perzie byla naprosto historicky první zemí, která zásluhou právě tohoto náboženství zakázala otroctví. A to bylo na celém území Říše v 6. století před naším letopočtem skutečně zrušeno. Vedlo to například k onomu biblickému propuštění Židů z babylonského otroctví. Podívejme se na to v krátkosti, samozřejmě. Babylonské zajetí je označeno pro deportaci a exil Židů z Judského království do Babylonu za vlády krále Nabukadne, Nabukadnezara II. na počátku 6. století před naším letopočtem. V té době se to v této oblasti pořádně mlelo. Moc asyrské říše slábla, čehož chtěli využít podmaněné národy a království, takže se zde neustále válčilo. Jelikož zde byla velmi složitá situace a její popisování by vystačilo na celou jednu část a přitom se zase až tak netýká otroství, nebudu ji podrobněji popisovat. Pro zajetí židů a jejich otroctví je podstatné, že král Nabukadnezar II. roku 587 před naším letopočtem vyplenil Judsko, porazil expanzivní Egypt, dobil Jeruzalém a vyplenil ho a přitom zbořil Šalamounův chrám. Velkou část obyvatelstva Jeruzaléma hovoří se až o 20 000 tisících lidí, což byla čtvrtina všech obyvatel tohoto nejstaršího města světa, Odvlekl do babylonského otroctví. Tam se však židé bouřili. Jejich vůdce byl zavražděn, a poté následoval odchod židů do Egypta, odkud je později vyvedl Mojžíš. Onen odchod byl způsoben právě perskými novými zákony o zákazu otroctví. Znamená to tedy, že perská říše byla úplně prvním státním útvarem, který zakázal otroctví v dějinách celého lidstva. A znovu opakuji pro ty, kdož by mi vyčítali, že jsem tyto události vzal až příliš hopem, že se netýkali otroctví, o kterém tento cyklus je. Poté se po mnoho staletí nic s otroctvím nedělo a vesele se provozovalo po celém tehdejším světě. Až ve středověku se zákazem otroctví teprve přišly evropské země. První bylo Švédské království, které otroctví zakázalo v roce 1335, ale ve své kolonii svatý Bartoloměj ho zakázalo až v roce 1847. Z těchto čísel vidíme licoměrnost středověkých politiků. Zatímco tam, kde otroky až tak nepotřebovali, měli přece ve švédském království poddané zatížené robotou, v kolonii, kde byly plantáže, otrochy nechali Přibližně dalších pět století dalším státem, který zakázal otroctví bylo v roce 1761 Portugalsko a to patřilo mezi první velké otokáře vůbec, jak již víme z předešlého povídání. Anglie a Wales k tomuto zákonu přistoupili v roce 1772, skotsko pak v roce 1776. V roce 1791 vypuklo na Haiti otrocké povstání. Také jsem o tom hovořil. Které otroci dotáhli do vítězného konce, ujali se vlády a téhož roku zákonem otroctví zakázali. Francie nejprve zakázala otroctví doma. To bylo v roce 1794 a posléze v roce 1802 zakázalo otroctví i ve svých koloniích. Následovala Argentina v roce 1813. Poté následovala tzv. Velká Kolumbie. Tehdy to bylo několik spojených států Ekvádor, samotná Kolumbie, Panama a Venezuela. Zde se otroctví zakázalo v roce 1821, ale v jednotlivých státech se provozovalo přitom i nadále. Později došlo k postupnému osvobozování se států. Z područí Velké Kolumbie a jejich osamostatnění. Takže se otroctví nejprve zakázalo již v samotné Kolumbii, to bylo v roce 1852, následovala Venezuela v roce 1854 a v témže roce i ostatní původní státy Velké Kolumbie. Dalšího americká země, Chile, zakázala otroctví v roce 1823, Mexiko v roce 1829. Britské impérium zakázalo otroctví v roce 1833 a týkalo se to všech kolonií, jenomže zákon tam začal platit až 1. srpna roku 1834. V další britské kolonii ve východní Indii ale bylo otroctví zakázáno až 1. srpna roku 1838. Ostrov Mauritius byl pod britskou nadvládou. Pak otroctví zakázal 1. února roku 1835. A jelikož zde bylo mnohem více otroků nežli svobodného obyvatelstva a tímto zákonem se ti otroci stali svobodnými lidmi, je toto datum dodnes na Mauriciu státním svátkem. Dánsko zakázalo otroctví u sebe i ve všech koloniích současně v roce 1848. Francie v roce 1848 zakázala provozování otolství znovu, tentokrát ve všech svých koloniích. Následovalo Peru, které otolství zakázalo v roce 1851, Nizozemí, podobně jako Francie, nejdříve zakázalo otroctví doma, to už jsem říkal, ale ve všech svých koloniích ji zakázalo teprve v roce 1863. Složitější to bylo v USA. Tam některé severní státy zakázaly otroství dříve, protože to měly v jednotlivých pravomocích jednotlivých států, ale na federální úrovni bylo otroctví v USA zakázáno teprve po konci krvavé občanské války v roce 1865. Další dva státy, které samostatně zakázaly otroctví, bylo Puerto Rico, to je zakázalo v roce 1873 a Kuba, ta v roce 1880. A ti, tyto státy, i přesto, že oba dva tyto státy v tehdy byly ještě klasickými koloniemi Španělska. V jeho americké Brazílii bylo dříve otrobství velice rozsáhlé. Tato země patřila na tomto kontinentu k největším otrokářským zemím vůbec a otroctví pak zakázala Brazílii až v roce 1888. Korea a to je také zajímavé, tehdy ještě nebyla politicky rozdělena na dva státy, to měla jiné. Dříve tam byly dva druhy otroctví. To první bylo dědičné z místních lidí, především z dlužníků. Tento způsob otroctví, takzvané dědičné nebo děti otroků, se automaticky stávaly otroky už jen tím, že se narodili otrokům, tak tento způsob otroctví byl zakázán již v roce 1886. Ale dovážené otroky z jiných zemí ještě do roku 1894 tento stát povoloval. V tomto roce je taky zakázal. Od tohoto roku bylo zakázáno už jakékoliv otroctví. V Zanzibaru nejprve zakázali obchod s otroky, protože tento stát byl cílem nájezdu otrokářů a mnoho místních kmenových vládců prodávalo své poddané do otroctví, takže tento zákaz obchodu s otroky byl uveden v platnost v roce 1873 a potom bylo to v roce 1897, bylo zakázáno jakékoliv otroctví. Zvláštní zemí dříve byla Čína. Moc se o ní nevědělo. Nerada k sobě pouštěla čizince. A tak tato nejlidnatější země světa Příliš ve výčtu otrokářských zemí nefiguroval. To ovšem neznamená, že se otrokářství s vlastními lidmi neprovozovalo. To bylo zakázáno až v roce 1910. Myanmar do roku 1989 se tento stát oficiálně jmenoval Barma. Tak ten zakázal otroctví v roce 1929, ovšem tehdy to bylo ještě pod tím starým jménem, tedy Barma. Otroctví vesele květlo a provozovalo se poměrně ve velkém i v další africké zemi, v Etiopii. Znali jsme ji pod dřívějším oficiálním názvem Habesh. Takže v Habeshi zakázali otroctví Italové po krvavé válce po které celou zemi okupovali. To bylo v roce 1936. Do té doby bylo otrodství Habeši zcela legální. V roce 1942 však Habeš opět získala po neúspěších Italů ve druhé světové válce opět nezávisl. Italové ji už nedokázali vojensky ovládat. A tak na trůn nastoupil opět císař Haile Selassie, jenž ovšem již v otrodství v zemi neobnovil i když na něj byly tlaky. A zákaz Italů tak zůstal v platnosti. Byl to jeden z mála italských zákonů, které císař nepozměnil, ale ponechal jej tak, jak jej ustanovili okupační Italové. Jedna z nejkrutějších form otroctví vládla po staletí v Tibetu. Bylo to tam již od středověku běžné, že se neposlušným otrokům odsekávaly ruce. Mužské otroky, kteří neposlouchali, trestali kompletním odstraněním genikál, genitálií. Otrokyním, které se znelíbily nebo byly málo poslušné, odřezávali prsy, ale také celé stytké pisky. Naprosto běžným zjevem v Tibetu byly až do zrušení otroctví otroci v dřevěných jech, kdy jim bylo nasazeno na hlavu dřevěné plato, do otvoru se těmto chudákům zavřeli i ruce, a takto museli otroci žít odkázání na pomoc jiných otroků, kteří je museli i krmit. Pokud takovýto otroci, kteří takhle byli do toho dřeva zakováni, neměli kamarádi, Brzy umírali žízní a hlady. Když Tibet připojila ke své republice Čína, bylo to v roce 1910, bylo toto otroctví v Tibetu definitivně zrušeno. Jedním ze států, kde se od jak živa kašlalo na nějaká lidská práva a mimochodem kašle se dosud, byla Saudská Arábie. Ta, až na nátlak OSN, oficiálně zrušila otroctví až v roce 1962. Ale prakticky tam trvá do dnešní doby a ku podivu to nikomu nevadí. Posledním státem, kde bylo zrušeno otroctví, byla Mauretánie. Učinila tak až v červenci roku 1980, ale tam to bylo složitější. Tato francouzská kolonie, byla pod silnou nadvládou francouzů. A tím již v roce 1905 formálně otroctví zrušili. Jenomže ono tam klidně fungovalo dál. V roce 1961, kdy se tato země osamostatnila, byla přijata i nová ústava, kde se o otroctví ale vůbec nehovořilo. Spíše zatím bylo okolo toho zrušení jenom hovořeno na různých setkáních. Potom, bylo to téhož roku, ale až v říjnu, vstoupila Mauretánie do OSN. A OSN pro vstup požadovalo ústavní zrušení otroctví. A proto bylo explicitně uvedeno v dodatku ústavy, že je otroctví zakázáno. Jenže nikde v ústavě, ale ani v jiných zákonech této země neuváděly sankce v případě neuposlechnutí. A dalšímu braní lidí do Trpe Teprve až v roce 2007. Pro nás, Evropany dnes v neskutečně pozdní době došlo ke schválení zákona, který kvalifikuje otrokářství jako trestný čin, za který hrozí až 10 let vězení. Jenomže na jedné straně je zákon, ale na druhé straně i tady platí, že kde není žalobce, není ani soudce. A tak v Mauretánii dodnes je otrokářství velice rozšířené, je tam spousta lidí v otroctví a opět to nikomu nevadí. Žádné modré přílby jednotek OSN, konkrétně její radí bezpečnosti, žádné vynucování demokracie a lidských práv ze strany vojsk USA, prostě nic. Dodnes je v této zemi velmi početná komunita otroků se vším, co k tomuto stavu patří. Neuvěřitelné. Později ale uslyšíte, že Mauritanie zdaleka není jedinou zemí, kde se dodnes praktikuje otroctví, ani není zemí, kde by byl největší podíl otroků ve společnosti. Ale to přijde až za chvíli. Nyní se podíváme na to, jak vlastně a proč došlo ke zrušení otroctví v USA, tedy v zemi, kde bylo otroků snad nejvíce na světě, ovšem v daný určitý čas. Byla to dlouhá a pro lidstvo i smutná kapitola dějin. Podívám se teď na úplný začátek otroctví v USA. Začalo to, jak se mi říkal, v roce 1609, kdy portugalská loď San Juan Bautista nalodila 350 lidí ulovených v Angole a vezla je právě do USA. Bylo naprosto obvyklé, a to jsem již také říkal, že pro nelidské přepravní podmínky řádili v podpaloví nemoci a mnoho otroků plavbu nepřežilo. U této lodi tomu nebylo jinak. Ale navíc ji i přepadli piráti, kteří chtěli lidský náklad ukrást a prodat si ho sami. Došlo k lítému boji. Portugalská posádka se nakonec obrátila. Ubránila ale piráti pobyli snad ze vsteku, že se Portugáci bránili, velké množství nešťastných otroků v podpalubí. Ke svému cíli na území USA tak takto loď dorazila jen s 20 přeživšími otroky z Angoly z ukradených nebo ulovených 350 lidí. Tento fakt jsem uvedl hlavně pro ilustraci, jak to tehdy v otrokářství vypadalo. A vypadalo to podobně i na americkém kontinentu. Otoci neměli příliš šanci na další život. Konec otroctví v USA se většinou uvádí tak, že kvůli němu vypukla americká občanská válka, která otroctví zrušila. Je všeobecně v povědomí, že na jihu USA bylo otroku na plantáži hodně, zatímco na severu nebyli. Není to pravda. Otroci byli rozeseti po celém území Spojených států. Pravdou ale je, že zatímco sever byl spíše průmyslový, kde v práce v továrnách vyžadovala určité znalosti, které otroci, otroci, v žádném případě neměli, takže proto v továrnách pracovali většinou američané a přistěhovalci z Evropy jako dělníci za dohodnutou mzdu, protože ti tyto znalosti měli. <kly> Zemědělství na severu země šlo taky jinou cestou než na jihu. Také zde se pěstovaly jiné plodiny, takže severoamerické zemědělství se v 19. století vydalo na cestu spíše menších rodinných farem s menšími polnostmi, kterým pomáhala spousta námezních dělníků, nikoli fotro. Na druhou stranu, na jihu USA, kde byly naprosto odlišné klimatické podmínky, se většinou na obrovských plochách pěstovala bavlna, která vyžadovala spoustu lidské práce a jelikož byly obchodní podmínky s bavlnou většinou velmi tvrdé, museli jít plantážníci z jihu USA cestou co nejnižší cenu, ceny. A to zase vyžadovalo co nejnižší náklady na práci. A tu poskytovali především otroci. Proto bylo na jihu států, spojených států, mnohem více otroků, než na severu. Důvod vzniku nejkrvavějšího válečného konfliktu na území USA v historii se většinou uvádí jako válka odpůrců otrokářství, tedy severních států, proti zastáncům, tedy jižním státům. Je to ovšem velice zjednodušené a není to úplná pravda. I když otroctví při vzniku konfliktu hrálo roli také, ale nikoli v nejhlavnější a zásadní. Hlavní příčinou vzniku občanské války byl totiž fakt, že jižní státy požadovaly mnohem větší autonomii a nezávislost na centrální vládě sídlící na severu USA, už tehdy ve Washingtonu. Teď se to ovšem nelíbilo. A Washington, kde, jak se mi říká, vláda sílila, se proti snahám jihu o větší autonomii tvrdě postavil. Jižní státy se obávali, že posilněním moci federální vlády dojde k většímu omezení svobod a autonomie jihu a to včetně zákazu otroctví, tedy levné pracovní síly. Díky níž vůbec mohl jich ekonomicky prosperovat. Zákazem otroctví by totiž muselo dojít k placení námezním dělníkům na plantážích, tím zákonitě ke zdražení ceny bavlny na světovém trhu a ztráta dominance v oblasti této komodity na světovém trhu. Celý jich USA by tímto zásahem přišel prakticky o největší ekonomický příjem, a to se představitelům jižních států pochopitelně nelíbilo. Takže nikoli v zákaz otroctví, ekonomické podmínky byly tou hlavní příčinou vzniku občanské války. A jenom na okraji. Tato občanská válka přinesla přes 600 tisíc obětí vojáků na obou stranách. Tedy více, nežli ve všech válečných konfliktech následujících dohromady a to včetně obou světových válek až do dnes. Když spočítáme všechny oběti ve všech válkách, které, z kterých se Spojené státy zúčastnili, nikdy jejich součet nepřesáhl o něch 600 tisíc. Vývoj v USA se vyvíjel odlišně na jihu a na severu. To už jsem říkal, ale zatímco sever byl obchodně mnohem rozmanitější a nebyl naprosto závislý na jedné hlavní obchodní komoditě, na jihu to byla jen a pouze bavlna. Která přinášela jižním státům podstatnou část zisků. Šlo o to, že se bavlna především vyvážela. Tak například v roce 1860, těsně před vznikem občanské války, vyvezl jich 57 celé úrody do zahraničí, převážně pak do Velké Británie. Americká bavlna byla považována za nejkvalitnější, a zároveň za nejlacinější, přesně kvůli velmi levné pracovní síle otroků. Zároveň si musíme uvědomit, že jen na jihu bylo v roce 1860, tedy před vypuknutím občanské války, přes 4 miliony afrických otroků. Mnohem a mnohem více, než jich bylo na severu. Pravda, i tam si farmáři kupovali otroky, ale bylo jich minimálně oproti jihu. Kde právě otroci obhospodařovali celých 100% plantáží velkých majitelů. O situaci na jihu, na otrokářském jihu Spojených států, existuje spousta mýtů a neprav. Hovoří se o pišných bílých plantážnicích, kteří brali otroci jako nutnost, ve kterého by nepřežili. Další z legend hovoří o despotech, kteří neustále otroky byčují, chovají se nelidsky a ve své krutosti si dokonce libují. Nebyla to samozřejmě pravda. Tyto legendy o nelidskosti Jižanu byly záměně vypouštěné, nech bychom řekli, že to jsou fejky. Severané totiž potřebovali získat na svou stranu veřejné mínění v době, kdy už plánovali vojenský konflikt s Jihem, aby ho mohli ovládat. Rozdíl mezi Severní unii a Jižní konfederací byl především v nerostném bohatství, které se v naprosté většině procent nacházelo právě na severu kontinentu a dalo tak vzniknout rozvinutému průmyslu. Na jihu byla jen úrodná půda, na které se výjimečně dařilo právě baveň. Dalším aspektem byl neustálý příliv imigrantů z Evropy, kteří se většinou usidlovali na severu, protože byli odborně na výši. Většinou totiž přicházeli vyučení řemeslíci všech rozmanitých oborů, byla po nich poptávka a tudíž nacházeli snadnou obživu. Na jihu se tito imigranti z Evropy objevovali jen velice zřídka, a to se ještě většinou jednalo o dobrodruhy, kteří vůbec nehodali něco v těchto končinách rozvíjet, protože jim šlo o rychlé zbohatnutí, především podvody a zločinou činností. Zkrátka, sever byl mnohem bohatší, lidnatější, měl mnohem méně otroků, a proto se politici na severu v Unii domnívali, že by měli právě oni vládnout i v relativně chudém jihu a hlavně diktovat mu, jak mají jižané vlastně žít. Podívejme se, jak na tom USA v roce 1860 bylo. Sever se podílel na celkovém ročním produktu USA celými 92,5%. Jenom ten zbytek do 100% produkoval ji. Průmyslová produkce severu byla ročně 845 milionů dolarů, zatímco jihu pouze 168 milionů dolarů. Samozřejmě tehdy měl dolar naprosto jinou cenu než teď. Sever byl také mnohem lidnatější. Nejlépe to bylo srovnatelé v počtu ozbrojených sil. Sever měl převahu 2 ku 1, ale ve výrobě zbraní to již bylo markantní. Tam rozdíl činil 30 ku 1. Na jednu pošku vyrobenou na jihu jich severoameričané vyrobili tedy unionisté 30. Vše tudíž nasvědčovalo tomu, že se jich před hrozbou války skloní, uzná nadvládu severu, uzná i záminku k eskalaci napětí hrozícího válkou a zřekne se otroství a začne poslouchat. To otroctví si totiž sever vzal jako důvod k válce. Již tehdy se příčina války označovala jako akt humanity, lidskosti, a podobných hesel. A již tehdy se fakticky jednalo o absolutní nadvládu moc a především prachy. Otoci byli v podstatě oběma stranám úplně fuk. Bylo to krásně vidět, že šlo jen a pouze o hesla, když válka skončila. Otroctví muselo skončit, bylo zákonem zakázáno. Otoci byli volní a najednou vznikl problém, co s nimi. Všichni, nebo většina, maximální většina z nich byli otroky již od narození a neuměli žít svobodně. Především se o sebe naprosto neuměli postarat. Byli zvyklí, že dostávali pravidelně stravu, oblečení, ubytování a najednou z toho neměli nic. Nikdo se o ně nestaral. Mnozí z nich se vydali na sever v nadělí, že se tam, na bohatém severu, lépe uživí. Ale pravdou byl opak. Někteří sice práci sehnali. Ale byla tak špatně placená, protože to byla podřadná práce, že to bývalým otrokům nestačilo ani na takové por, velké porce jídla, které pravidelně dostávali od plantážní. Ti z bývalých otroků, kteří zůstali na poraženém jihu, se taky nemohli uživit. V mnoha případech byly plantáže zničené, častokrát opuštěné, když jejich majitelé byli po smrti a možnost obživy se tak pro bývalé otroky snížila na minimum. A tak přepadaly farmy, kde většinou přežili jen žet, ženy a děti. A tam loupili a kradli i to málo potravin, které jim tam zbyly. Velmi často také docházelo ze strany Černochů ke znásilňováním především vdov, které zůstaly na farmách po válce osamoceny. A tak na jihu USA vznikla organizace Ku Klux Klan. Jejich členové trestali provinivší se Černochy. Většinou to končilo smrtí těch Bydníků. Dnes je tato organizace v USA postavena mimo zákon. Její tajní členové jsou tvrdě stíháni a stavěni před soud. Za to drancující a zešílení BLM Black Lives Matter jsou beztresní. A to i tehdy, když při jejich rabování a řádění umírají lidé. Svět se Holt zbláznil. A tak zatímco nyní požadují černí američané dnes se jim už ani nesmí říkat černoši, nevím proč. Vždyť je to jenom pojmenování barvy kůže. Ale říká se jim naprosto nesmyslně afroameričané, jako kdyby se potomkům Aziatu muselo říkat azijskoameričané, což však nikde neslyšíme. Tak zatímco černoši požadují za otroctví jejich předků před téměř 200 lety jakési výpalné, nikomu z nich, z o něch bojovníků proti zotročování lidí nevadí, že i dodnes na světě existuje otroctví v té nejbrutálnější podobě. A tak se nyní podívám na to, kde se tak děje. O několika státech, kde dodnes existuje otroctví, jsem již hovořil, ale neskodí se na tento problém podívat v závěru tohoto cyklu ještě jednou. V současné době je otroctví zakázáno ve všech státech. Tlačilo na přijetí těchto zákonů OSN. Jedna věc je však vyhlášení zákonů a druhá věc je jejich dodržování podle zpráv organizace Walk Free Foundation, která se otroctví v současném světě zabývá, je po celém světě nejméně 29,8 milionů lidí žijících v nefalšovaném a pravém otroctví. Čekal bych, že ti, kdož tak vehementně žvou a provozují rabování, násilnosti i vražby ve jménu boje proti někdejšímu otroctví, budou stejně řváty proti tomu, že tento jev existuje po světě i dnes, ale to se neděje. BLM o současném otroctví, ale ani naši sluníčkářství, příznivci tohoto nesmyslného a agresivního hnutí, žádné demonstrace proti tomu neorganizují. Prostě je jim to putna. Podle informací z roku 2013, přesnější upřesňující data nejsou k dispozici, že o nejvíce klasických otoků v Indii, Organizace Walk Free Foundation uvádí pravděpodobný počet otroků v Indii 14 milionů lidí. Následuje Čína. Tam je prý 2,9 milionů lidí v pozicích odpovídajících otroctví. Dále pak Pákistán tam je údajně 2,1 milionů otroků. A z dalších zemí, kde vesele provozují otroctví už počty otroků uvádění nebyly. Jednalo se o Nigérii, tam jsou otroci, Etiopii, pak pro mě překvapeně je tam uvedené i Rusko. Ovšem, tady bych byl nedůvěřivý. Víme přece všichni, jak Západ nasazuje na Rusko ve všech směrech psí hlavu. A také tam uvádělo, že ti otroci jsou v gulazích. Já bych řekl, že gulagy už byly dávno zrušeny v Rusku, že, se, že jsou tam jenom věznice a v těch ruských věznicích, na rozdíl od těch humanitárních třeba u nás, se musí tvrdě pracovat. A tak se to zřejmě nazývá otrockou prací. Ale že jsou to zločinci zavření tam, tak o tom se nikde nehovoří. Jdeme dál. Dále se jako státy, kde se provozuje otroctví, uvádí Tajsko, Demokratická republika Kongo, Myanmar, jak už jsem říkal, dříve jsme tuto zemi znali jako Barmu, a otroci žijí dodnes i v Bangladeš. Nejvyšší počty otoků jsou pak uváděny jako Mauretánie a Haiti. Tato země je pro obyvatele tedy Haiti vůbec jedna z nejhorších, ale otroci jsou i v Nepálu. Seznam zemí, kde se podle světové organizací provozuje otroctví, je však rozsáhlejší a zde je uveden jako otokářské země například Uzbekistán, Irán, Severní Korea, Súdán, Zimbabwe. A jako země, kde sice otroky, otrokáři a otroci jsou, ale jejich tam poměrně málo, nicméně tady jsou ty otroci, tak je uvedeno Alžírsko, Libie, Saudská Arábie a Kuwait. Seznam států, kde se vyskytuje otroctví v nějaké podobě, však uvádí celkem 21 států světa. A to vše v 21. století. A to ještě není všechno. Co se týče porobení lidí formou jakéhosi otroctví, je uváděno tzv. sexuální otroctví žen a dívek. Tento jev je nejvíce znám především v zemích vyznávajících islámské náboženství, ve kterém se žena považuje za méněceného tvora, vhodného pouze k ukojení mužských choutek a rození potomků, ale jinak je její postavení na úrovni domácích hospodářských zvířat. Uvádí se ale také, že sexuální otrokyně existují ve všech zemích světa, kde pasáci nutí mladé ženy k prostituci násilím za podmínek rovnajícím se prakticky otroctví. V tisku se i dnes občas dozvídáme o rozbití gengů nutících ženy k prostituci za otrockých podmínek nejen v azijských zemích, ale i v takzvaně kulturně vyspělých zemích, jako je i Česká republika. I zde se stává, že se nalákají mladé dívky ze zemí s velmi nízkou životní úrovní k nám na práci, pak jim tito zločinci seberou pas, zavřou je do nějakého bordelu a nutí je k prostituci bez možnosti odmítnutí. Není tady výjimkou ani velmi kruté násilí. Stavem podrobným otroctví byl také systém nazývaný apartheid. Je to označení pro politiku rasové segregace. Slovo segregace pochází z latinských dvou slov a to se, grego, což v překladu původně znamenalo vyloučení ze stáda. Dělo se tak například u nemocných kusů, které byly ze, stády, byl ze stáda vyloučeny, aby nenakazili zdraví ty ostatní. Od tohoto významu se později přešlo k významu oddělení z několika dalších důvodů. V tomto případě, o kterém hovořím, se jednalo o oddělení barevných obyvatel, od vládnoucí třídy bělochů. Známe ale také jiné druhy segregace, například náboženská segregace, ale to už je jiný problém, který do tohoto cyklu nepatří, i když je to také velice zajímavý jev. Ale zpět k Toto slovo pochází z afrikánštiny a znamenalo to též oddělení či odloučení. Pro ty z posluchačů, kteří nevědí, co to je afrikánština, tak v krátkosti vysvětlím. Jedná se o západogermánský jazyk, který se používá především v Jižní Africe. Nakonec apartheid jako společenské zřízení pochází právě z Jiho Africké republiky. Dále se afrikánština používá v Namíbii a v menší míře i v Botswaně, Zambii a e, Nam, Nam, Namíbií, to už jsem říkal. Afrikánština se vyvinula z nářečí nizozemštiny, Konkrétně z části Holand. Mluví tímto jazykem především původně holandští osadníci, kteří se v Jižní Africe usadili ve velké míře v 18. století a postupem času se z původně holandského nářečí začala vyvíjet její zvláštní charakteristika. Zde tedy říci, že afrikánština je ceřiný jazyk mimozemštiny, nizozemštiny. A mimochodem, je to původně holandští osadníci, si v průběhu času začali říkat bůrové. A říká se jim tak dodnes. A úplně nakonec v suvky o afrikánštině jen informace, že touto řečí, tedy afrikánštinou, dnes hovoří především v jihoafrické oblasti, tedy v Jíž oblasti Jižní Afriky, až 23 milionů lidí. A nyní zpátky k apartheidu jako vůbec toto to, to označení pro oddělení černých od bílých první užil ve svém projevu v roce 1917 Jan Christian Smuts, což byl jihoafrický státník, voják, ale i filozof, a v letech 1919 až 1924 a posléze i v letech 1939 až 1948 byl předsedou vlády Jihoafrické unie. A právě od doby tohoto předsedy vlády, dnes se země jmenuje Jihoafrická republika, se začalo praktikovat oddělení černých od bílých obyvatel země. Jako státní politika byl apartheid upletňován od roku 1948 až do roku 1994, kdy byl zakázán. A co ten apartheid vlastně znamenal? Nic jiného, nežli co se uplatňovalo například velice dlouho i v USA, pamatujeme nápisy, for white only, tedy oddělené prostory v dopravních prostředcích, oddělení a naprosté rozdělení všech veřejných místností, například kin, restaurací, škol, nemocnic a jiných zařízení a veřejně přístupných míst. Místa, která byla určená pouze bělochům, nesmíli černoši navštivovat. Na druhou stranu Běloši nikdy nechodili do míst vyhrazených Černochům. Tehdy, a to ani v Jihoafrické republice, ale ani v USA, nikoho z Bělochů ani nenapadlo, že by chtěl jít do míst vyhrazených pro Černochy. Za prvé, tam byl neskutečný bordel, nepořádek, nikdo nedbal na úklidy a za druhé, v místech určených pro Černochy byla mnohem vyšší kriminalita, než v prostorech pro bílé. V Jihoafrické republice bylo přibližně 13 území určeno pro černošskou samozprávu. Byly, to, byly tam zřízeny tzv. bantustany, kde si vládli černoši sami. Nikdo se jim do ničeho nemíchal. Ovšem, s jedinou výjimkou, a to, když se v těchto bantustanech začali obyvatelé domáhat vstupu do čistě bělovských míst, a revoltovalo se proti vládě. To pak začalo ničení všeho, na co ti demonstranti přišli. Konec konců to známe i v současnosti, když v USA řádilo hnutí BLM. To pak musela v Bantustanech zasahovat armáda. Od 60. let 20. století se v jar rozmohly dvě černoské politické strany, a to Africký národní kongres a Panafrický kongres, které měly v programu zrušení apartheidu a volný přístup všech kamkoliv. Dne 21. března roku 1960 se schromáždilo přes 20 tisíc černovských demonstrantů v městě Šalpevil, aby vyjádřili nesouhlas s novým zákonem, který všem nařizoval, aby u sebe nosili identifikační průkazy z oddisky prstů, údají o zaměstnání a také bydliště. Tento zákon samozřejmě platil na všechny obyvatele Jihoafrické republiky bez ohledu na barvu pleti. Zákon by byl vydán by proto, že stále častěji docházelo ke zločinům v podání především černochů, včetně vražd, a jelikož tamnější policie nedokázala zjistit pachatele, protože žádné průkazy totožnosti neexistovaly, přistoupili zákonodárci k přijetí tohoto zákona. A zatímco bílí obyvatelé státu s tímto opatřením neměli vůbec žádný problém, Černoši demonstrovali a ničili vše, co bylo poblíž. Dokonce se vrhli z kvacky, kameny a lahvemi s benzínem, tedy molotovovými koktejly, na zasahující policii a vznikla bitka, při níž bylo 69 řádnicích demonstrantů zastřeleno a 180 zraněno. Na druhé straně byli mrtví a zranění i na straně policie. Bylo to tehdy ošklivé. V 80. letech se začal v jeho Africké republice apartheid zmírňovat. A v roce 1989 prezident republiky Frederik Wilhelm de Klerk nechal propustit z vězení na doživotí odsouzeného černovského politika Nelsona Mandelu, který byl odsouzen za to, že napadal vládní úředníky a byly to násilné demonstrace jako předseda Národního kongresu. V 89. roce ho pustili a on okamžitě obnovil politickou stanu Africký národní kongres a podařilo se mu, že v roce 1994 byl jihoafrický apartheid definitivně zrušen. Prezidentem se stal až do své smrti Mandela a v jihoafrické republice se začaly dít věci. Až do roku 1990 patřila Jihoafrická republika mezi nejvyspělejší země světa, a v Africe byla jednoznačně nejbohatší. Její zemědělství patřilo zásluhou bůrů, tedy především potomků holandských a německých přistěhovalců v 18. a 19. století, kteří obhospodařovali většinu půdy v zemědělství na první místo v Africe. Během několika málo let se však zde všechno změnilo. Dnes jsou bůrové dokonce zákonem uznanou lovnou zvěří. Černovský parlament totiž přijal zákon o tom, že není trestný, trestné žádné násilí proti bílým utlačovatelům. A tak dochází k neuvěřitelným zvěrstvům na bílých obyvatelích země, což vedlo a vede k jejich masivnímu opouštění Jihoafrické republiky. I když tam těch bůrů bílých Afričanů je poměrně hodně, tak v který jejich sněmovně je v tom parlamentu nesmí být ani jediný bělo. Takže těm bůrům tam jde doslova o život. A celá země, ta se stala z nejlépe hospodařících zemí kontinentu na zemi s, nej, nejvyšším, e, s, s nej, nejvyšším HDP, tak se stala zemí s nejnižším HDP. Nastal problém s potravinami, protože není nikoho, kdo by na vyplněných farmách, a ladem ležící půdě hospodařila hlavně pracoval. Hlavní město země Johannesburg se stalo městem s nejvyšší mírou zločinnosti vůbec na celém světě. Když se před časem v jar nebo v Jihoafrické republice konalo mistrovství světa ve fotbalu, nemohli návštěvníci nikam, nežli z hotelu policií hlídanou trasou na stadiony a zase zpět. Policie tehdy varovala fotbalové příznivce, aby jejich varování brali vážně, jinak by mohli přijít o život, protože není v jejich silách vymítit masivní zločinnost ve městě. A také se stalo několik případů, kdy byli fotbaloví fanoušci zavražděni, protože policií nevěřili. I toto je následek zrušení apartheidu, tedy oddělení černoského a bílého obyvatelstva, aby si na svém území obě entity dělali, co uznali za vhodné a co chtěli. Apartheid sice nebyl formou otroctví, jaký chápeme, ale byl diskriminační pro obě strany. Jak se po jeho zrušení ukázalo, bývalý klid, prosperita a v podstatě blahobyt této země je nenávratně pryč. Podobná situace byla i v Namíbii. I tam působili bílí farmáři, kteří byli po převzetí absolutní moci černoskými politiky, buď ze země vyhnáni nebo povražděni, a jejich farmy vykradeny, vyplundrovány a zničeny, a v mnoha případech i vypáleny. I zde se jednalo o bílé potomky žijící zde více než století a půl. A tato země se dostala do tak obrovských potravinových problémů, stejně jako finančních, že prezident země veřejně požádal bílé farmáře, zdali by se opět nechtěli vrátit, obnovit své farmy a postarat se o potraviny pro zemi. Dokonce slíbil finanční kompenzace za zničené farmy. Jenomže zkušenosti někdejších farmářů byly tak otřesné, že slovům prezidenta již byli farmáři nevěřili. A do země se zatím vůbec ani jeden nevrátil. To, co teď říkám, není rasismus, jak by řekli šílení sluníčkáři. To jsou pouze tvrdá fakta. Zatímco dříve se cítili být diskriminováni černoši, a sami sebe přirovnávali k otrokům, dnes nejen diskriminováni, ale i mrzačeni a zabíjeni ti bílí, kteří ještě z té země neutekli. O to si je velká skvrna na dějinách lidstva. Není nic horšího, nežli zbavení člověka jeho lidské důstojnosti a přiřazení k domácímu dobytku. Svět se vyvíjel a lidstvo s ním. Zatímco ve starověku a středověku bylo otroctví něco naprosto přirozeného, nezbyto to mělo být zcela nepřijatelné, jenže opak je pravdou. Již jsem říkal, že jsou dodnes státy, které veselé a v klidu, bez jakéhokoliv zájmu veřejnosti a takzvaně humanistických neziskovek, otroctví provozují. A to ještě není všechno. Svět se opět řítí do něčeho, co bude snad ještě horší, nežli otroctví jeho chápeme řítí se zásluhou globalistických zrůd do jednoho celosvětového otroctví, kdy bude zotročeno celé lidstvo, tedy to, co přežije. Podívejme se jenom, co nás na všechny chystají zrůdy, jako je Klaus Schwab, Bill Gates a celá Evropská komise. Mám na mysli jejich Grey Treset. Postupnými kroky. Tak, aby to vypadalo jako přirozený vývoj, jinak řečeno systémem vařící se, pomalu se vařící žáby, chtějí listvo nejprve zbavit svobody pohybu. Neboť elektrifikace automobilismu ničím jiným není. Žvásty o ekologii jsou ve skutečnosti jenom žvásty a nic jiného. Vždyť jen výroba, provoz a hlavně likvidace elektromobilů je mnohem škodlivější pro životní prostředí, nežli automobily se spalovacími motory. Potom bude následovat zbavení lidstva svobody hotových peněz, kdy věrchuška neví, kde si co a za co utratí a, kdo, a co si koupí. A tak se pomalu hotovost zruší. Vše se bude platit jen elektronicky. A kdo nebude poslušný, umře hlady. Protože jediným kliknutím takového člověka odstřihnou od možnosti si cokoliv koupit. A jdeme dále. Už nyní se hovoří o sdílení aut, sdílení domů a bytů. Vzpomeňme na piráty, ty už o tom hovoří rok. Později budou lidé finančně donuceni přes enormně vysoké daně, aby své byty a domy sdíleli s jinými, především z migranty. Další krok k zotročení lidstva. A poté bude následovat bankovními operacemi ukradení úspor, aby novodobí otroci museli být zcela závislí na dobrodiní otrokářů. Bude následovat naprostá ztráta jakéhokoliv soukromého vlastnictví, a to movitého i nemovitého, a s tím přijde ruku v ruce nepodmíněný příjem, který sotva bude stačit na přežívání a nikoli v životu. Zásluhou další zrůdnosti zeleného údělu nebude dostatek elektřiny. To znamená světlo, teplo, možnost vaření. Na co také? O Otrokům se elektřina pustí jen občas. Již nyní se vypustil na zemi umělý běs. V laboratoři vyrobený koronavirus. Musel přijít. Jak jinak donutit lidstvo, aby do sebe nechalo píchat látky, o kterých nic neví. A mají páky na to, aby dosáhli během času na vakcinaci celého lidstva. A co pak? Budou se ještě potom vůbec rodit děti? A nebo díky vakcinám se rodit nebudou? To dneska nikdo neví a nedokáže na to odpovědět. A tak se asi dosáhne ona zlatá miliarda, po které tak novodobé zrůdy v miliardářských zámcích a na soukromých ostrovech sní. A my ostatní vymřeme. A ti, kdož přežijí, budou co? Inu, nic jiného, nežli otroci za těch nejstrašnějších podmínek, které si ani ještě nedokážeme představit. Spějeme za potlesku mnohých hlupáků zpátky do otroctví.